Se na to čahou na vrance, to nevím. Máš, to bych to zvládl.
Drž balón!
Na metr, Koci, na metr! Nebrzdili, ne, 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 ne
No, ho tam dej. Kolo, ruky, oddělej ten balón, nebo to neuzná. Hugo, balón na hlediští. Balón tady. Horí. Horí, teď tu dvojku se dostaň, na roh vápna běž. Ne, na oblouk, před dvojku. Nesmí propadnout balón! Thank you.
Pojď! Práve, zde je ono! Nemusíš, vem to na sebe! Honzo, pojď, Honzík! Kde je Honzu? Do vápna! Tak dáleva! Domo! Uber! Předně, ano, ano, Zety. Pomáhej!
Dajdiku, dobrý, skočilo, dobře jsi to myslel, dobře. To je ono. Lenny, skvěle, dobrý nápad. Je lepší nabídka, Kova, možná jednu možnost, kterou neviděl. Lepší nápad. Dobře, Lenny, pojďme. Za něj, kivu pojď!
Ale to
Tady Miču, jdi před ním, jak oba dva. Zastane! Hrej, nechte to na nás. Zůstaň tady, stůj o tož, Kuky. Miču, stůj, hej, necouvejte, pojďte nahoru, věz. Vytáhni to víš, Gargi. Rýz je za ním. Zahra. Jardo! Dobrý! Pojďte, hej, záloha, Robert! Zahra! Hlavou do... Hledě! Jardo! Do autu, kurva! Ale pojď to takový do autu, Jardo. To máš tady až můžete. Thank you.
Pojď,
Pojďte hrát, důraz, hoči, kurva, vy se necháte dokopat. Honziku, pojďme. Náda, šiví. Karo, trošku mu kurva osou ten život. On si ho stopne, bez kontaktu, přebere, nahraje. No, uši oči, že ten vidí, že měl házet. Jsme stáli na vaně. Takový hodní, ty vole, jak prase. Thank you.
dobře. Pěkně malo, pěkně udělané. Výbore, vidíte, tak na půl. Pojď, Benny, pojď. Dělej. Měl za góla, bylo by to lepší. Zajdi, kus preletej, výborně, Hondy, dobře. Byl dobrý mý. Vazí hlava? Jo, jo. Pojď mi nahoru, jo, uraj souboje, pojď, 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 čup. Za něj, Hamičku, za něj! Počuj boj! Ještě, Hamičku!
Dobře. Thank you.
na slepo, normálně jednou na slepo do stůj. Pojďte! Pojďte! Sám se cítám! Těžkej, Alešo, kudu! Pod kivu, kivu! Zasekává, zasekává! Dobíhejme, pojďme, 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 šup! Pojď, dostaň se tam!
Vylej!
Pojďme, pojďme zpátky, kluci. Druhý! Hotov! Dovedla, ukojte na střed.
Thank you.
Ти помни, а? Ну типа чекам, а?